Tak pro mě nejlepší hráč sezóny David Lafata. A asi k tomu není moc co dodávat. Každý zápas potvrzuje, že je prostě výborný střelec a výsledky týmu jsou na tom strašně závislí, takže David Lafata. Tak já dávám svůj hlas Božkovi Dočkalovi za to, jak byl produktivní a prospěšný pro náš tým a myslím si, že si to zaslouží a tahle sezóna se mu hodně vyvedla. Takže já volím Ondru Zahustela, protože se mi moc líbilo, jak přišel, zapracoval se do týmu a myslím si, že v mnoha zápasech nám hodně pomohl a určitě byl oporou. Tak já dávám hráče sezóny 2015-2016, dávám Božka Dočkala, protože si myslím, že odehrál absolutně nejvíc zápasů a prostě, jak to říct, no, že byl důležitým faktorem naší hry, hlavně v evropských pohárech, hrál fantasticky. Tak jo, tak já volím Lukáše Juliše za to, jak pracoval celou sezónu a dal spousta důležitých branek. Já volím Davida Bičíka, měl velice dobrou sezónu, hodně zápasech nás podržel a myslím si, že v Evropě bychom možná bez něj letos tak daleko nedošli. Tak já volím Božka Dočkala, myslím si, že dospěl do vůdčí role ve Spartě a jeho góly a asistence nám velmi pomohly. Já volím Božka Dočkala, protože je nejplatnější pro tým, má hodně gólů, má hodně asistencí a je nejplatnější ve hře. Pro mě hráči sezóny je David Bičík, protože měli jsme čenské sezóny a hrali jsme proti čenský a silný tým a on nám podrží hodně. Takže já volím Davida Bičíka, protože si myslím, že nás celou sezónu podržel a držel. Takže hráčem sezóny bych určil Božka Dočkala, za kterého hovoří čísla jak v kolonce gólů, tak v kolonce asistencí. Tak za hráče roku bych zvolil Davida Bičíka, protože tady odchytal spoustu kvalitních zápasů a myslím si, že by si to měl zasloužit právě on. Tak já za sebe volím asi Božka Dočkala a zvolil jsem se ho, protože nevím, předvádí tady výborné výkony od začátku sezóny, co zašla. Tak já volím asi Božka Dočkala, který je vlastně vůdčí osobnost týmu a dokáže vlastně strhnout ten tým, i když se nedaří a i proto, že dokáže dát důležité góly. Tak pro mě hráčem sezóny určitě bude David Bičík, protože nás ve spoustu zápasech podržel a má velice dobrou sezónu a bez něj určitě bychom nezískali tolik bodů. But also a leader. I vote for David Lafata. Tak jako nejlepšího hráče sezóny z naší kabiny já volím Láďu Kryčího, protože se mi ohromně líbil, jak vlastně nám pomáhal v evropské lize a i v naší lize. Myslím si, že to byl jeden z důvodů, proč jsme byli tak úspěšní. Chtěl bych zvolit nejlepšího hráče sezóny Davida Bičíka, protože myslím si, že ve spoustě zápasů pomohl klukům, že vychytal hodně gólů. Já teda volím jako fotbalistu sezóny Davida Bičíka a to z toho důvodu, jelikož jsem tady krátce a za tu dobu, co tady jsem, tak byly zápasy, kdy neskutečně podržel náš manšaft a myslím si, že si to zaslouží. Za letošní sezónu bych zvolil asi Davida Bičíka, protože si drží nějakou stabilní formu a spoustu toho za nás uhasil. Ne, tak za mě to David Bičík, který tuhle sezónu si myslím, že nás nesčeknekrát podržel a vlastně ve všech těch zápasech nám byl oporou a myslím si, že oporou nejenom na hřišti, ale že má velký respekt i v šatně. A for me the best player in this season in Sparta is Boris Doška, because he has a good time, you know, he play very good, also in national team. Tak já volím Láďu Krejčího, protože za tuhle sezonu Sturče zaslouží. Je to rychlej technický hráč, silný v soubojích jeden na jednoho, důležitý hráč pro Spartu a celkem to zároveň klíčový a má hodně asistencí a dává góly, tak proto. Tak já za tuhle sezonu volím hráče, který nám vždycky kryje záda a je to David Bičík. A je to proto, že si myslím, že nám v té cestě v pohárové Evropě
hodněkrát velmi pomohl, i když udělal nějakou chybu, ale vždycky jsme se o něj mohli opřít a myslím si, že v této sezóně byl z nás nejlepší.